Jsem tady zase, další video, tak jsem si začínám dělat polívečku. Změnám tady takhle. Dobrá, už jsem měl lehce vaří. Dám zase klasickou dlouhou polívku. Tak, ale to ještě jednou ukáži ten přístřešek. Takhle to vypadá. Voda se mě ohřívá. Můžu si dát polívečko. Já už jsem si takhle to takhle udělal. Takhle. Zahal za větvama proti tomu, aby mě ty listy neuletěly, že to vítr nerozfoukal. Takže takhle no. To je krása. Trošku jsme to tady pročistili, ty větve tady byly okolo. Tady byly velké větve, tady byly stromy v těchto místech. Tady jsem si udělal taky místo, třeba tady na budoucí další, třeba někdo bude chtít stanovat. Podle mě třeba mých přátel, tak může tady stanovat. Nebo může být tady v tom přístřešku. Voda se mě ohřívá. Až lehce buble. Já za chvilku si budu dávat tu polivku. Musíme dbát na odpadky, aby jsme tady nechali nějaký zase, nějaký cedáček jsme tady spíš žádný nenechali. Nebudeme špinit tady přírodu. Snad jsme nepořádní. Nejsme. Musíme uklízet. Tady představte si normálně taková krásná příroda. Takovýhle krásný les. Sklinky normálně. Sklinky zavařeniny. V listích. Kdyby si to rozbil, tak nějaký zvíře si pořeže nohu. Takže já to takhle vezmu. Jsem tady na kole. Tak to dám do košíka. A vyhodím to do kontejneru. A to tady nenechám. Teda hezky v buble. Takže si jdu udělat polivku. Touhle hezkou žlžičkou budeme zase jíst. Jsme si vyrobili už z dřevěšek, to už jste viděli v mých videích. Tak. Polivka je hotová. Tak. Uhasili liháček. To už máme. A to vypadá úžasně. Klasická nudlova. Vy jste mě neznali. Tak. Tak. Jsem tady. Polivka výborná. Teploučka. To je ideální.
všichni mě viděli. Fakt musím říct si, bylo to dobrodružné to postavit. Takže polivka snězena, zbaleno, žádný nepořádek, takhle to má být. Přicířek je hotov, takže další video, těšte se na další video, že bude už teda už vaření s otevřeným, na otevřeném ohni s pomocí rozdělání ohně křesadla. Takže nějaký brambůrky, špekáčky, všechno bude. Takže to je ten přístřešek. Je to spíš vidět taková jenom taková hromada, ale podařilo se. Takže se těším na další modrovství. Tak, tady ještě z téhle strany. A vevnitř. No. A já se s váma loučím, takže brzky na skle u dalšího videa. Ahoj.